pátek 22. března se pod taktovkou Charity Most uskutečnila na Mosteckém Benediktu závěrečná konference k projektu Centrum pro oběti domácího násilí. My jsme s naší kamerou samozřejmě nechyběli, a proto pro vás máme teď ty nejaktuálnější informace. Můžete nám alespoň v krátkosti představit projekt? Jo, to bude docela těžký, protože projekt má opravdu jakoby velký přesah. Nicméně projekt je pro oběti nebo osoby, které zažívají nějaké násilí ve vztahu. A to jak násilí fyzický, tak násilí psychický, tak nějaký emoční. Je to opravdu jako široká škála. A cílem tady toho projektu je vlastně co? Cílem projektu bylo poskytnout poradenství, možná i jakoby poskytnout místo, kde ty lidi vůbec můžou ty věci nasdílet a kde si můžou tak jakoby nakalibrovat, co ještě je normální a co už je skutečně týrání. A můžete alespoň divákům naznačit, co je takový ten varovný signál, že tohle už je přes čáru, že tady už ne? Ve většině případů je to skutečně to, když se vracíte domů, máte divný pocit, to, když s vámi partner mluví nějak jakoby ponižujícím způsobem, to, když vás partner začne odstřihávat od vašich přátel, od vaší rodiny, nebo vám brání, co se financí týká, bere vám peníze, nebo vám nedá peníze, protože třeba u matek na rodičovský dovolený, který mají opravdu velmi nízký příjem, je to nejčastější právě to odstřižení od těch peněz. Jaké byly celkové náklady projektu a z čeho byl vlastně projekt financovaný? Tak náklady byly přes 8 milionů a jsou vlastně financovaný z norských fondů prostřednictvím programu Lidská práva. A můžeme si v tuhle chvíli říct, jestli když se vrátíme k domácímu násilí, jestli je obětí stále jenom žena, nebo jestli se ty role nějak mění? Už to není jako dřív, že to byly jenom ženy, ale už vlastně to může být i muž. Jsou to často i děti, protože vlastně jsou svědkem toho, co se děje doma. Takže vlastně to je takový ten vzorec, který oni pak třeba můžou aplikovat, přebírat přesně tak, dospělosti. Jsou nějaké nové negativní trendy, které třeba teď nově vstupují do domácího násilí? Já si myslím, že to hodně budou asi i sociální sítě. Jo, že takový ty krátký videa třeba na sociálních sítích, že to je jakoby udělaný jakože sranda, ale oni vlastně to tak jakoby není, že to je úplně sranda. Takže asi ty sociální sítě a nějaký jiný trendy asi bych neuměla pojmenovat. Vy jste pracoval s daty, co vám ta data ukázala, na jaké výsledky vlastně poukázali? Data nám ukázala to, co jsme trochu očekávali, to znamená, že je tato služba vysoce poptávaná, dokonce vlastně o 50% převyšovala ta poptávka vůbec to nastavení projektu, přesto byla ta poptávka uspokojená a to nám říká jednoznačně, že ta služba v regionu chybí, že je potřeba. A doporučujeme jako evaluátoři i to, aby se s tím zabývala už městská nebo krajská reprezentace a snažila se jí začlenit do nějakých systémů pomoci, například do krajské sítě sociálních služeb. Uvažuje město Most třeba ve spolupráci s Ústeckým krajem nad rozšířením činnosti v této oblasti? Já musím říct, že město Most neustále řeší tuto oblast a ve spolupráci s Ústeckým krajem také. A nyní se vlastně naskytlo v Ústeckému kraji možnost, kdy Ministerstvo práce a sociálních věcí vypsalo několik projektů. Náš kraj na to velmi rychle zareagoval, podává se několik projektů a tato oblast by vlastně měla být přes tyto projekty posílena. Byli bychom velmi rádi, kdyby právě došlo na ty potřebné oblasti, které dlouhodobě tady se řeší, ať už to je rozšíření služeb intervenčních center, anebo třeba pro nekompetentní matky, které potřebují vlastně pomoci při péči o své děti, tak víceméně právě tyto projekty na to cílí a my budeme rádi, když město Most obsáhne i tyto služby. Paní ředitelko, projekt je pomalu a jistě u svého konce, zhodnocení z vaší strany? Zhodnocení je opravdu kladné, protože si myslím, že se jedná o hodně potřebnou službu. Samozřejmě, než jsme vstoupili do projektu, vnímali jsme tu potřebu, protože oběti domácího násilí je opravdu poměrně dost. A zrovna půda města Mostu nám poskytla vlastně ten projekt takhle zrealizovat.
Charita Most jako taková samozřejmě poskytuje skoro 40 sociálních služeb, takže my máme poměrně velkou návaznost na ty služby. I když teď projekt končí, tak počítáme s tím, že i v rámci sociálně aktivizačních služeb projekt bude mít vlastně nějaké pokračování a v podstatě my této problematice budeme věnovat se dál.